Hello my friends, vítejte u dalšího videa. Dnes jsme zpátky u F1 2016, to konkrétně v Monze, na jedné z nejrychlejších tratí v celém kalendáři, takže je velice dobře, že jsme si pořídili ten upgrade motor, protože ten určitě budeme nutně potřebovat na téhle trati. Nicméně máme rivalitu s Ricardem na stejné úrovni. Někdo mi řekl, že ten důvod, proč máme znovu Ricarda, je ten, že jsem s ním prohrál, a když prohráte nějakou rivalitu, tak automaticky máte opět tu rivalitu s tím samým jezdcem, což jsem neviděl, takže vám děkuji za tuto informaci. Já myslím, že si můžeme klidně zupgradeovat i tady to, aby jsme mohli mít méně paliva, aby naše auto bylo lehčí. Přeběhli jsme několik týmů, jsme opět rychlejší než Williams, a než Toro Rosso, kam je hodně pomalé teďkon, což je zvláštní, protože Sainz většinou je na prvních pozicích, v přední části pole, takže nám tuží někdo možná s takýmto autem. Každopádně tohle by možná nám mohl pomoct porazit McLaren momentálně ve výkonu. Na druhou stranu předpokládám, že oni určitě budou upgradeovat taky, takže nemám tušení. Každopádně, jak vidíte, co se nám dařilo, třetí místo v Belgii, třetí místo v Německu, uvidíme, jak to bude tady. Takže trénink nám dopadl přesně podle představ, jak říkám, už jsem několikrát předtím říkal, že nedělám pneumatiky, aby jsme byli tak trošku pomalejší s naším upgrade, aby jsme se tak rychle neposouvali pořadím, protože jak vidíte, i přesto jsem na druhé pozici, jenom těsně za Nickem Hamiltonem. Ticho, Jeffe, já vím. Dobře, jdeme na kvalifikaci, jak se nám podaří. Vypadá to, že jsme v tréninku byli čtvrtí. Magnussen šestý, Magnussen se dost zlepšuje teda v poslední době, a to je samozřejmě velmi pozitivní. Takže pevně doufám, že svůj výkon zopakuje i v kvalifikaci. Je spoustu bodíků, nám samozřejmě opět přijde z celých 145. Bla bla bla, nuda, jdeme dál. Emo, co pak chceš, už jsme se dlouho neviděli, nechal bys někdy přijít jako? Jdeme si opět u své úžasné kateřinice jako? 14. samozřejmě opět před Ricardem, a opět před Magnussenem jako prakticky vždy. Fajn. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Bude to ještě velmi zajímavé. A máme tady nájezd, ne, panové, jsme v prvním měřeném kole této kvalifikace, otevíráme DRS a nyní se řídíme po cílové rovince, po které nás jde opravdu velmi, ale velmi prudké brždění, které si musí dát velký pozor a nesmíte ho pokazit, protože jak ho pokazíte, tak jste kompletně v koncích. Tady tou šikanou jsem projel až příliš pomalu, to se dá projet ještě o něco rychleji. Na tom teďko ale vůbec nezáleží, teďko na plný plyn skrz tady tu pravotočivou zatáčku, která přesně nevím, jak se jmenuje, nevím přesně, která to zrovna je. Někoho máme před sebou, což není vůbec dobré. Pevně doufám, že nám uhne, bude to Sergio Perez, který nám neuhne, protože velice, velice neinteligentně, no, možná nám trochu uhnul. Každopádně tohle kolo je naprosto strašně pomalé kvůli takovýmto událostem. Se nacházíme ve druhém sektoru, který je dost pomalejší, pro nás nebude úplně nejideálnější, protože mám auto nastaveno na větší rychlost, takže nebude mít až takový přítlak, takže tady budeme mít takový malinkatý problém, možná tady budeme trošku ztrácet. Nicméně tady je hned druhá DRS zóna, kde zase naopak získáme dolů z kopce, trochu nahoru do kopce. To je takové poslední nějaké sekce zatáček. Pár táček, jedna vpravo, jedna vlevo vpravo a pak ještě jedna vlevo, ta nejprudší, už tak na plný plyn jsem vyjel až moc ven. Nehodil jsem si úplně ten nejlepší rytmus teď na další velmi dlouhou rovinku, po které se nachází zatáčka parabolika, asi nejznámější zatáčka na celé trati, poměrně dost dlouhá taková vracečka, která se blíží ve velké rychlosti, a nyní jsme už zpátky na cílové rovince, kde zaujmeme naprosto fenomenální průběžné první místo, což mě docela fascinuje. Nicméně nebudu se na to vůbec stěžovat. No, tak jak vidíte, nakonec jsem vybojoval úžasné třetí místo hned za oba hybridy Mercedesu. Jako vždy nemůžeme přece překonat hybridy Mercedesu. Ovšem, jak vidíte, Magnussen, ten je na tom o něco hůře a je až 16. Takže absolutně nezopakoval svůj výkon z tréninku, který byl velmi dobrý, ale potom to kompletně naprosto zmrvil a je až na 16. příčce, takže pevně doufám, že se mu závod povede. Nicméně doufám, že se povede taky nám, protože my jsme na naprosto famózní pozici a pevně doufám, že ji potvrdíme také v samotném závodě, jelikož naposledy, když jsme tady závodili, tak to způsobil náš odchod z Formule 1, takže vypadá to, že teď se to vyvíjí mnohem lépe. Další bodíky navíc a tady to suverénně asi budeme vyhrávat, ano, budeme to vyhrávat suverénně o 3 body, což není až tak moc, ale vyhráváme a tady je to podstatné, to je to, o co tu jde. Tak co, Emo, co tady chceš tentokrát? Mám se výborně. Ano, 10. místo, takže se nemusíme bát, můžeme se propadnout o spoustu pozic a stejně splníme očekávání týmu, což je dobře. Takže nemusíme být až tak velkým tlakem a to je určitě pozitivní. Fajn, jdeme na to. The Italians love their cars and they love their racing. And of course, they love it here at Monza. Home race for Ferrari, of course. We've had 18 wins here since 1950. But you know, there's not been so much luck for the locals in the cockpit recently. The last Italian driver to win this race was back in 1966. So what now? I think it's time to make some more history here today.
With top speeds in excess of 220 miles per hour, few places can hope to touch Monza's crown as the fastest circuit in Formula One. Hard braking zones going into three chicanes make up the majority of the 11 corners on this 3.6 mile circuit. And just in case the slipstream wasn't enough, well, two DRS zones will help encourage some close action. It's a very tight turn one here and a very big braking zone. It's a corner, Anthony Davidson, where we've seen a number of lap one incidents in the past. Takže pozorujte tady tu strategii, jak vidíte, pneumatiky tady v Monze odcházejí velmi rychle. Máme tři zastávky v boxech, začneme na těch supersoftech, kterých musíme startovat z kvalifikace, potom přejdeme okam na střední, protože si tady projdeme úplně všemi, pak na softy a pak na konec závodu ještě jednou supersofty, aby jsme opravdu se pokusili udržet se co nejlépe vepředu. Fajn, bude to asi velmi akční, nezbývá nic jiného než začít. Vše je pomalu připraveno, teda ještě úplně ne, protože my jsme na třetí pozici, takže budeme čekat celkem dlouho na to, než se všichni ostatní seřadí hned za námi, je náš odvěký rival Daniel Ricciardo. My jsme tedy třetí, hned za Hamiltonem s Rosbergem, Pérez pátý, celkem velice dobrý výsledek pro Force Indy. A potom tamhle někde vzadu, ještě ho stále někde nevidíme, je náš drahý Kevin Magnussen, tamhle teďkon zajíždí, no jo, to je super místo Kevina Magnussene. Famózní výsledek, někde tamhle u těch manorů a zaubrů a podobných se nachází náš drahý Kevin Magnussen. Myslím, že teďkon ještě vidím, jak jeho Renault svítí do dály. No nicméně, my se teďko nemůžeme zajímat o Magnusena, my se musíme zajímat pouze o nás, protože pět světel a je odstartováno a my jsme měli absolutně neuvěřitelný start, zatímco Rosberg neměl úplně moc dobrý start, možná se k němu posouvá i Ricardo, každopádně všechno teď bude záležet na té první zatáčce, která je opravdu velice zoprutka, už teďko dáme žlutou vlajku a hned zvaky zelenou a hned zvaky žlutou, tam je pozici a máme tady virtuální safety car, Ricardo odstoupil se závodu, máme tady asi další havárii, která se opět odehrála, fajn, podíváme se na ten záznam. Tam asi nějaká, zase někdo tam udělal nějakou havarii, každopádně tady máme Ricarda, myslím, že to by mohl být on. To samozřejmě je ideální pro nás, protože teď už se nemusíme zajímat od našeho rivala, ale uvím, co se mu stalo, že tady Ricardo jede, Ricardo stále jede, a tady byl odeslán do zdi, ano, byl odeslán Ricardo do zdi hned prakticky na začátku závodu, ještě se ani pořádně nemohlo nic stát, a už tady máme virtuální safety car pouze, takže a se nemusí až tak zajímat, já jsem musel pustit Hamiltona zpátky, protože jsem mu předil podle mě už pod virtuálním safety carem. Takže máme tady virtuální safety car tentokrát pouze, ten už jsme tady nějakou dobu neměli. Už se budeme držet Hamiltonem, budeme si držet taky přibližně stejný odstup, což by nám mělo jako způsobit to, že bychom se nikdy pod tu deltu dostat neměli. Kou toho virtuální safety car by se prostě zpomalili a udrželi si odstupy. Což tady je úplně jedno, protože stejně jsou všichni hned za sebou, takže je úplně jedno, jak se budeme udržovat odstupy. A když pojedeme takhle, tak by to mělo být absolutně bez problémů, počkáme až zmizí. A potom můžeme hned zase zpátky vyrazit za pronásledováním Nicka Hamiltona. A se nemůžeme přijet jako hned a výborně už se opět závodí. A my i hned můžeme prakticky se dostat před něj hned tady v té zatážce, hned v té další. Se může pokusit ho dostat, ale tohle bylo velice, velice také nebezpečné. Naštěstí jsme ještě vyrovnali ten náš sklus, ale to bude teď problém za náma, protože tam už je Pérez, který překonce se předěl Rosberg a Pérez na třetí pozici. Famozní vzepa vás Indy, my tady využijeme ale našeho vzduchového pytla a jsme hned před Nickem Hamiltonem a my jsme ve vedení momentálně. Velké ceny Itálie, velký pak to rozdíl oproti tomu minulému závodu, jsme tady jeli, ovšem, teď se mi úplně nepovedlo projít paraboliku tak, jak by se projíždět měla. A Hamilton tady bude mít celkem jasnou výhodu, samozřejmě uvidíme, jestli se podaří využít už teď i Pérez se tam dokonce snaží vklidnit, samozřejmě nejrychlejší kolo, protože nikdo jiný ještě žádné nedal. A Pérez dokonce Pérez se snaží dostat před Nicka Hamiltona, tak to je celkem zajímavá situace, která se teď odehrává. Teď Pérez vedle Hamiltona se to teď probrzdil až příliš a to není vůbec dobré pro nás, tam je obrovský souboj tam za náma. Pérez stále na třetí pozici, Rosberg stále. Ne, Hamilton je stále druhý, myslím, že Pérez tam byl druhý chvilku, ale ne. Já se tam opět žlutou vlajku, ale vypadá to, že no je tam stále žlutá vlajka, to by mohlo být na další safety car. Tam stojí spoustu aut, mi přijde. Já se podívám, co se tam stalo, jako nebojte, možná to trochu jako kousku, ale by to zajímalo, protože tady vidíte, tady byla obrovská mela a tam se viděli Ferrari, které se tam roztočilo a Ferrari tam měl jakýsi problém. Není teda které Ferrari, to je Magnussen, samozřejmě tam to musel taky zaplést, protože není možná, aby se Magnussen už ho nezapletl. Tak tady byl opravdu celkem tak velký problém, tamto Ferrari se opět dostalo zpátky, ale Ferrari na předposlední pozici to určitě není místo, kde by Ferrari jako chtělo být teďkon. Což by celkem dost zajímavé, já jsem úplně na části okruhu, jsem si myslel, že jsem. Já jsem, že jsem už na konci, ale nebyl jsem na konci. Ok, víte co, budu trochu férově, trochu zpomalit, protože jsem si tam podle mě dost pomohl.
takže budu Ferrari jet malinko zpomalím a nechám je opět se trochu dotáhnout, protože to je podle mě tak trochu férové jako. Hamilton je stále za námi, naše pneumatiky nejsou úplně jako dobré, vidíte, nemůžeme úplně zatačit tak, jak bych si představoval, a teď on to bude celkem velký problém, protože nyní Hamilton využije svého DRS a pokusí se nás předjet, což se mu možná podaří, ale už je tam Perez teď vedle a to bude velmi zajímavé, teď on mě ťuknul a dvakrát a kompletně mě zdeklasoval, to byla další obrovská havárie, kterou samozřejmě flashbackneme. Ale to, drahý Hamiltone, jako mi, že chceš podívat se na to, jo, Hamilton jede, jo, podívejte se, jak jede. Hamilton prostě nemá otevřené DRS, vedle něj je Perez, takže logicky Hamilton nemůže jet, ale on prostě stále zrychluje, teď do mě narazí, narazí do mě znovu, úplně mě totálně vyhodí z dráhy a jede si dál. Tady proletíme vedle něj a on si jede dál, jeho to vůbec nezajímá, momentálně je ve vedení. Tady vidíte, my ještě z Perezova pohledu se na to může podívat, tady jestli vidíte, že Perez tady s tím nemohl absolutně nic dělat. Ne, flashback si. No jo, drahý Hamiltone. Občas prostě algoritmy Mercedesu nefungují tak, jak by měly. Jen se zkusím uchovat jako vnitřní stopu, to by možná lepší taktika. Perez se opět vedle Hamiltona, to bude ještě velmi akší, jako se pokusí to zabrzdit. No, nezabrzdit jsme úplně dobře, musím jít do boxu v tomhle kole, protože já už nemůžu pomalu jet. Já už fakt nemůžu pomalu jet, takže budeme muset zastavit v boxech. Pevně fakt, že nebudeme jedni a pod Perez opět útočí na Hamiltona, to je opravdu neuvěřitelné, jak ta Force India jede rychle na téhle trati, protože Force India tahle trati naprosto jasně svědčí, protože Perez opravdu jede naprosto fenomenálně zatím. Zatím asi jsme jediní, kdo zajel do boxu, pevně doufám, že máme dobrou taktiku. Tak jsme měli další žlutou vlajku tam v posledním sektoru. A proto jsme jediní zatím, kdo jede do boxu, takže to nám může trošku pomoct. Můžeme se také přesunout 2,5 sekundy, to je o něco lepší než vaše poslední zastávky, které jste předváděli, takže. To celkem docela jde, mohlo by to být mnohem horší, fajn, jedeme. Ještě dvě zastávky v boxech, opravdu tady to bude zajímavé, další žlutá vleka, já tam do toho musím vjet, ale a to není vůbec pozitivní, protože já se teď musím nějak vymot, opět Raikkonen moment, uhněte mi cesty, sbohem, procházím, děkuji. Raikkonen nemá moc dobrý den, teda musím říct. Raikkonen nemá, vlastně počkejte, on byl vlastně v té obrovské havarii i v tom minulém závodě, protože Raikkonen nemá vůbec jako teď dobré závody v poslední době. V poslední době byl taký obětní beránek prakticky úplně všeho, co se dělo. Ach jo, Harian, to je ještě strašně pomalej, ale neuvěřitelně, promiň, ale tě musím nějak předjet. Jenže tady ne, což je problém, to mě bude hodně brzdit. Protože tady se před ně prostě nedostanu, ani kdybych se zbláznil. Protože tohle jsou prostě místa, kde se nemůže moc předjíždět, takže prostě tvojeme na DRS zónu. Což je samozřejmě místo, kde se může předjíždět absolutně perfektně. Se nějak takhle se tady může předjíždět. Fajn, Perez momentálně ve vedení na supersoftech, což bude celkem ještě zajímavé sledovat, kam se posune po jeho zastávce v boxe, takže to vypadá, že Hamilton možná jako jel do boxu, když teď Perez je jako první. Pravděpodobně, Himmel, Hergos auto vůbec nedrží, ale vůbec teďkon. Nemám tuším, jak je to možné, ale auto vůbec nedrží, protože máme nějaké závodníky v boxech, jeden z nich asi bude i náš drahý Nico Hamilton, protože spoustu závodníků se možná i trochu zdrželo v boxech. A nemám tušení, kde je kdo, před námi je stále Rosberg, takže se nic nezměnilo, že nám tušení, kde je Hamilton. Není nikde před náma teda, to víme stoprocentně. Tam jsou úplně jiní závodníci. Takže to bude zajímavé, vůbec nikde je teďkon Hamilton, protože pravděpodobně buď to, anebo Perez předěl Hamilton a teďkon fakt vede. Což by bylo celkem docela jako překvapivé teda musím říct, že by Perez zrovna ved. Ne, že bych mu to nepřál, samozřejmě to při určitě Perezovi víc jak Hamiltonovi, protože už by jako chtěl, aby taky vyhrál někdo jiný, než zase opět Mercedes. Ale přeci jenom je to takové nečekané, že protože Rosberga už nedojdeme, takže si dáme zpátky standard trefs a budeme držet tady tu pozici. Zatím Rosberg předjel Magnusena, což mě absolutně nepřekvapuje samozřejmě. No jenom otázkou času, kdy se to povede. Perez stále ve vedení, ale vypadá to, že někdo jel do boxů, víc lidí jelo do boxů. A to znamená, že teď by se tam mohli přijet my a předejte úplně všechny, to by se nám jako mohlo povést, to by bylo celkem dost pozitivní, by se nám to povedlo, uvidíme, jak to celé dopadne. Rosberg nejrychlejší kolo závodu 1.26, což je hodně rychlé, máme 1.27, což je pomalejší, tamhle máme někoho před námi a to bude Verstappen, oni všichni jdou nějak rychle, jak to je možné, že Verstappen a Perez je stále před námi. Perez je před námi, dámy a pánové, Perez je před námi, ale má přece vedlejna s Magnusenem, což není pro ně vůbec teďkon ideální. No my taky pocit, že my jdeme fakt nějak dost pomalu teda. No pocit, že náš Renault fakt nestíhá, protože nás opravdu předjíždí závodníci, kteří byli za námi. Před zastávkou, takže nejedeme dost rychle.
absolutně, ale máme absolutně nejrychlejší čas v prvním sektoru nějakým způsobem. I přesto, že nejdeme vůbec rychle, a i přesto, že takhle vyjíždíme starti naprosto nepochopitelně. Přesně kvůli tomu nás předjel Verstappen momentálně. Víte, tahle trati není úplně jako nepatří úplně k tím, který by mi nějak jako extrémně šli teda. Vše není budeme mít DRS aspoň. Vím, že Verstappen taky. Takže toho asi moc nevyužijeme, ovšem tam bude souboj Perez se Sverdlinem. Ty by se mohli vyřadit navzájem, to by bylo celkem super. Ale jako moc na to nesázím. No a pozor, Perez nepředjel Sverdlina, což je taky docela překvapivé. Čekal jsem, že před ní jednoduše přejede. Že to naprosto převálcuje, ale očividně a Magnussen se taky drží, jenomže pojede do boxů. A další tady pokus o předjetí Perez, tenka vypadá, že už mu vyšel naprosto suverénně. Ne, nevyšel, on se musel vrátit zpátky. A to je pro nás velice pozitivní, protože teďkon jsme měli podle mě dost dobrý výjezd z paraboliky. Měli jsme vynikající výjezd z paraboliky a to je pro nás velice pozitivní, protože nyní máme DRS. Verstappen s Perezem se taky, ale pozor, že by tam Perez vjel. A já se teda pokusím ještě vjet úplně na vidinše, co se mi povedlo, Perez to vzdal v tom souboji, ale já ne, ale na Pereze to asi nebude, protože teďkon tady v té, no. Musíme to zanechat prostor, což je ten problém. Tam bude mít do, jako docela dobrý, ale průjezd, ale vypadá to, že my jsme měli famózní výjezd. Opět, jak vidíte, tady se právě ukazuje vynikající nastavení toho vyššího top speedu, protože na Monze se to určitě vyplatí. A my jsme teda 8 zpátky před Perezem i Verstappenem, takže jsme zpátky tam, kde bychom asi tak měli být. Teda před námi Rosberg, který před námi nebyl. Ten už je, kdo vyjde, ten už možná jako si popí kafe po ukončeném závodu. Hamilton vůbec nevím, kde je. Ten prostě někam zmizel jako do časoprostoru. Pravděpodobně je ve vedení, já jsem si nevšiml, myslím, že asi bude ve vedení. Jako vůbec bych se neděl, kdyby byl ve vedení. Nějakým způsobem. Ovšem problém je, že teď bude mít Perez s Verstappenem DRS, ale já taky, takže to se tak trochu vinuje, ovšem bude mít stále vzdušný pytel, kterého teď využívají. Jenomže brzdí strašně brzo a to je to, co je momentálně vymazalo v souboji. O 8. pozici, jenomže tady opět budu mít vzdušní bytla, už se k nám pomalu, ale jistě přibližuje jak Perez, tak Verstappen, se pokusím ještě vidět úplně na vnějšek a pozor, Magnussen bojuje s Gutierrezem a já jsem byl vyhozen z dráhy, já jsem, že jsem tam trošku vjel, malinko. Verstappen je mimo závod, jak je možné, jo, Verstappen má technický problém, máme tady safety car na dráze. Proč máme safety car na dráze? Proč byl vypuštěn? Teď vůbec se stalo. Hamilton je za... Co se stalo? Jako to nebude flashbacka, protože teď se stalo spoustu věcí. Já vůbec nevím, co se stalo. Verstappen odstoupil z technických problémů, ne kvůli té sračce s náma. Jeff chce nějakou strategii asi. Ne, nechce. Já jsem teď... To jsem zapravil špatně. Já teďkon vůbec nevím, co se pomalu stalo. My jsme 7. najednou. Jeff chtěl nějakou strategii a už ji zase nechce pro změnu. Takže fakt nevím, jako co tam mělo být, jakože mi říkal, že máme nějakou strategii a pak ji ani nemůžu zvolit. My jsme 7, před námi je Vettel, nějak, za námi je Hamilton, nějak, nevím, jak to, že je možné, že Hamilton je až na 8. pozici teda. Máme na tratě safety car z nějakého důvodu, nevím teda proč, protože byl vyhlášen ještě předtím, než vůbec Verstappen jako odstavil svůj vůz, takže to absolutně nechápu. A teďkon se tady stalo spoustu věcí, o kterých absolutně nám ponětí, jak se staly a proč se staly. A pomalu nevím, na jakém místě teďkon jsme. Protože tam je Gutierrez, ty určitě ještě nebyly v boxech. Vettel pravděpodobně bude před námi, jako normálně. Nevím, že si stavil v boxech. Nevím, vůbec nevím. Panicu jede do boxu, Gutierrez teďkon vede závod. Absolutně nám tuším, co se teďkon děje na dráze. Jak můžeš Gutierrez vede, jak je možné, že jsme najednou na 3. pozici. Spoustu věcí, absolutně nevím. Teda ne Gutierrez, Kvyat. Dejnek vede závod, 2. Vettel, 3. jsem já. 4. Hamilton. Bottas, Massa, Button. Magnussen tam je taky hrozně vysoko. A mám taky pocit, že možná už byl v boxech, když jsem úplně jistý. Nevím, vůbec ten, co se dokonal v posledních jako pár kolech. Ale mám zůstat za Vettelem, což samozřejmě splníme. To nám problém dělat nebude a uvidíme, co se v tomhletom bláznovství stane dál. Kvyat jede do boxu, takže se posuneme na 2. pozici. Vettel je teď ve vedení. Hamilton 3. Už se začíná vyvíjet tak trošku jako normálně. Už se začíná vypadat jako trošku normální závod, který bude brzo zrestartován. V tomhle kole zejde safety car do boxu. Koukám, že my ve 14. klubu budeme muset taky jít do boxu, což není vůbec pozitivní, protože teď všichni u sebe, takže doufám, že se hodně rychle zase trochu odloučí od sebe. A teď se pokusím dostat hodně blízko za Vettelem a pokusím se ho překonat. Hned na cílové rovině, což by se nám mohlo jako teoreticky povést, to by se nám mělo možná i povést, ne mohlo, to by se nám mělo povést. Pokud nejsme absolutní amatéři, což bychom být neměli.
Hezky zajedeme přímo za Vettela, počkáme se ještě na Rich Revs, ty budeme taky nutně potřebovat, já už se zapnu radši teďkon, my jsme jako na to byli připravení. A OK, vypadá, že jsme nevychytali úplně ten restart, Vettel to udělal velice dobře a rychle se nám jako odklonil. Na druhou stranu Hamilton za námi jede, Hamilton jde do boxu, takže Button je mimo závod, nám duší, co se teď stalo, ale Button vypadl, nevím teda, to by možná pošel, se podíváme, co tam se tam stalo. To se nutně podíváme, se dneska to zanalizujeme. Dál, to bude tady někde možná. Tady vidíme Rosberg, který je hodně daleko teda. Že by jako měl hned technické potíže, hned také po restartu. Už tam teda vidíš tu tabliky, teď to bylo někde zelené. Jo, měl technické potíže hned po restartu. Fajn. Jedna zajímá, ale mnohem důležitější věc, a to je Sebastian Vettel. Teď jako na brzy se pokusíme se dostat vedle něj, což se nám podařilo. Že budeme mít teď lepší jako výjezd tady té zatáčky. Ale teď máme opět ten top speed, který jsme teď nastavili na našem vozidle. A skrz tady tu hrozně rychlou zatáčku se před ní dostaneme zpátky na první pozici. Takže jsme opět první. Jsme na nějakou dobu budeme první. Pevně doufám, že nebude hned safety car kvůli tady Jensenu Buttonovi, který tam stojí na kod stále. Doufám, že to jeho auto zmizí a že nás nečeká další safety car, protože to už by bylo trošku špatné. Ale v téhle hře nikdy nevíte, v téhle hře může být safety car prakticky v každém kole. A je to tady opět, Jeff opět chce něco dělat. Jeff se opět snaží vymýšlet nějaké jeho nové fascinující strategie. Co pak pro mě máš, Jeffe? Keep current. Já nebudu stavit znova, Jeffe, jakože bych stavil ještě jednou potom. Zbázněn, drahý Jeffe, to by nám kompletně zrujnovalo celý závod. A Vettel zpomaluje, to je pro nás absolutně famózní zpráva. Pevně doufám, že bude zpomalovat tolik, že ho všichni doženou a my pojedeme suverénně na první pozici. Ovšem problém bude s těma zastávkami v boxech, takže pneumatiky začne být celkem špatné. Rosberg stále určuje nejrychlejší kola závodu. Rosberg stále suverénně nejrychlejší. Přesto není ani zdaleka první a nám tuší ani kde je. Protože není ani třetí dokonce. Takže možná jede rychle, ale rozhodně nejede na prvních příčkách, ale mám takový pocit, že se tam brzo už propracuje tady tím tempem. Massa dokonce předjel Vettela, my se v posledním kole, kdy nejedeme do boxu, v tomhletom kole jedeme do boxu. Massa předjel Vettela, tady pak jede opravdu hodně pomalu a hodně jsme se mu ujeli. I na těchto opravdu už celkem dost zrujnovaných pneumatikách se mu dokázali celkem suverénně odjet, což je velice pozitivní zpráva, ale uvidíme, jak na tom budeme po zastávce v boxech, protože tam přijede potom Rosberg, třeba myslím, že budeme s ním celkem problémy a tak dále. Takže to bude asi ještě hodně akční, uvidíme na konci tohohle kola. A drahý Jeffe, můžeš je prostě už nechat na pokoji. Keep current. Proč by se měli na konci závodu jít na softech, to je úplný nesmysl. Mám taky pocit, že lepší je úplně na konci závodu jít na těch nejrychlejších pneumatikách, která nevím jak ty Jeffe, ale myslím, že to je jako dost dobrá strategie. Nevadí, nevadí, asi úplně nechápeš jako můj styl jízdy. Ale Jeff nechápe spoustu jako mých věcí. To co ale určitě chápat bude je to, že my právě teďkon zajíždíme do boxu a uvidíme, jak se nám bude dařit. Takže přijíždí nás Massa, Rosberg už je na třetí pozici, teda teďkon bude, teďkon dokonce už je první, takže je vidět, že Rosberg opravdu zapnul svůj turbomotor. Zapněte své správné algoritmy, za námi jede nějaké Ferrari, pak tam jede ještě někdo, možná nějaký Haas, nebo co tam bylo 23, výborně týme. Vidět, že už jste se naučili jako měnit pneumatiky, Hamilton nás také předjel, tož jako není vůbec nic. Překvapivě ho Massa tam zajel do boxů. Takže je stále za námi, což je určitě velice pozitivní zpráva, aspoň někdo zůstane za námi. Můžeme si trochu ty pneumatiky zahřát, protože ještě vůbec nedrží. Jsme teď kon 8. Ale tam určitě nezůstaneme, předpokládám. Jako předpokládám, že zůstaneme za Hamiltonem. Jsem si celkem jistý, že zůstaneme za Hamiltonem. Ale jak to bude dál, to je ještě takový vyloženě ve hvězdách. Ale pozor na to, dáme panové, Hamilton opět zajíždí do boxů. A já jsem se tady jako nejrychlejší kolo závodu, očividně. Já tady si o čem mluvím. A jsem první, očividně. To jsem taky jako úplně nečekal, to taky přišlo od někud najednou. Mám kdy do boxu, v jakém kole? 22. kolo. Dobře, máme jít za dvě kola do boxu? Vážně? Tak jako zase taky na to, také špatně na to ty pneumatiky, nejsem by se musel jít jako hned teď. Mně přijde jako úplně nejlepší taktika, takže samozřejmě na nich pojedeme co nejdále, to půjde. Pokud nám budou tak nějak aspoň trošku držet, tak na nich zůstaneme. Já si snažím ty pneumatiky šetřit co nejvíc to jde, což znamená, že Rosberg nás dohání, tam máme nějaké auto zastaveno.
v té poslední části vypadá to, že všechno bylo v pořádku a auto pokračuje dál, což je škoda, protože teď by se mi jako safety car hodil celkem dost výrazně, jelikož tím bych ty pneumatiky ušetřil samozřejmě nesmírně dobrým způsobem. Víte, jsou z 50% poškozené, dokonce zabíjí 4 kola, protože se začne vyhýbat všem obrubníkům, jezdit pomaly, což samozřejmě začíná s rozbrek dohání, ale ještě je stále docela dost daleko. Takže ještě stále to není až tak tragické, jako třeba ta začátka to byla celkem dost tragická, takže to na to starší ani neviděli. Každopádně uvidíme, jestli to dokážeme dojet na těchto pneumatikách, to je samozřejmě můj hlavní cíl, jako. Pokud se nějak to dojet, možná na těch pneumatikách, třeba to vyjde, třeba ne, ale jako musíme to aspoň zkusit. To je jako ten jediná naděje teďkon, protože bych si nemyslím, že by Rosberg s Raikkonenem ještě jeli do boxu, mám taky pocit, že opravdu oni už dojedou až do konce, protože mají střední pneumatiky, kterým vydrží o něco déle. Takže znamená, že já se musím opravdu snažit jet co nejlépe, co nejklidněji. Jak vidíte, teď bych měl zajíždět časy, ano, to je stále 1.28, to zajíždím pořád v každém kole tady tím stylem. Stále jsou za mnou celkem dost daleko, takže zatím to ještě není vůbec jako tragické. Jako dohání mě celkem dost pomalu, teda na to, že jdu takhle pomalu, já vím, hergot fix. Na to, že jdu takhle pomalu, jak by mě měli dohnat mnohem rychleji, třeba teďko mě doženu samozřejmě hodně, protože jsem se tam trochu proletěl. Hamilton nejrychlejší kolo přebral ode mě, což je samozřejmě velice špatná zpráva, na druhou stranu až tak moc špatná ne, protože kdo ví, kde Hamilton se nachází, nemám tušení, kde se nachází, já jezdil hodněkrát do boxu, takže jako těžko říct, kde může být teďkon, nikdo neví. Každopádně, co teďkon určitě víme, je to, že my vedeme. A dokonce budu zbývat pouze pár kol. Dámy a pánové, nacházíme se pomalu na jezdu do posledního kola, jak vidíte, naše pneumatiky začínají odcházet čím dál tím více. Víc už jsem je ušetřit nemohl, takže opravdu teď už jedeme hop nebo trop, další opět hashtag jedno kolo. Nás možná čeká, nicméně to nezjistíme do té doby, než se do konce posledního kola závodu nedostaneme. Vidíte, Rosberg už je opravdu skoro za náma, i když je to stále úplně stejně rychlá kola. 1,5 vteřiny už je za náma, což je hodně blízko. Mám taky pocit, že se nám prasne pneumatika v tomhle kole, tak se propademe asi tak na 50. místo. Z 19 teda, už teďkon. Ale věřím tomu, že my bychom toho byli schopni, pokud se nám nepodaří vůbec tady to kolo zajet, což by se nám jako nemuselo ani podařit, protože 79% je opravdu velice, velice vysoké opotřeby. Já nevím, jestli mám teďkon jako ty pneumatiky šetřit, nebo mám jet prostě na maximum a riskovat to, že tam nedojedeme. Což riskujeme jako stejně. Takže ono to je asi úplně jedno, jako kdyby si budu skát tak nebo tak, určitě zapadáme Rich Revs, jako to teďkon určitě jako bude potřebovat v tomhletom kole. Tak, krása, hezky plynule 81%, dámy a pánové, to je opravdu hodně zajímavé. Rozsvítil se ten, myslím, že když se rozsvítí ten červený trojuhelník, to znamená, že riskuje to, že vám ta pneumatika praskne. Podívejte se, kde je Rosberg, to bude hodně akční, to bude velice akční, má DRS v první zóně. Uvidíme, zase mi podaří jako mu znemožnit, aby ho dostali v té druhé zóně, co mi určitě nepodaří. Co mi zaručeně nepodaří. Ale ještě akční, dámy a pánové. Vlastně ta DRS zóna je strašně krátká. Vlastně tam ani není ta DRS zóna druhá, to je až v dalším kole. Kam už nebudeme. Že tady poslední zatáčka, nebo je tady poslední zatáčka pro nás a pro Nika Rosberga, který je těsně za námi, ale ne dost těsně za námi. A to znamená, že nám se podaří vyhrát velkou cenu Itálie. Velmi napínavý závěr, protože opravdu jsem čekal, že ta pneumatika každou chvilku úplně selže ve své službě, ale neselhala, těsně za námi dojíždí Lewis Rosberg samozřejmě a Renault opět po nějaké době vítězí po Kanadě, vítězíme opět a vystoupáme na ten nejvyšší stupínek. Tamhle jsme, podívejte se, jak jsme absolutně fenomenální, dokázali jsme ušetřit naše pneumatiky, aby jsme nemuseli stavit ještě jednou, což nám zařídilo toto fenomenální vítězství na této fenomenální trati. Famózní, velmi atraktivní závěr a my se můžeme těšit z plného počtu 25 bodů. Magnus nakonec 12, takže to nedopadlo až tak tragicky, jak to vypadalo nějakou dobu. Každopádně pro nás už to nemohlo dopadnout lépe. Dokonce jsme se posunuli na třetí místo v poháru jezdců hned za Nika Hamiltona a Lewise Rosberga, takže to je docela absolutně naprosto super, na druhou stranu je už asi nedožené, protože podívejte se, kolik mají bodů a kolik máme bodů my. Takže prakticky to kopíruje naprosto reálnou situaci ve Formule 1. Fajn, celkem překvapivě vítězství, že jsem to rozhodně nečekal, že také suverénně vyhrajeme, teda suverénně, my se nevyhrajeme úplně suverénně, ale že prostě vyhrajeme. Až dopadně příště jdeme v Singapuru, myslím, což je nesmírně náročná trať. Ano, jdeme v Singapuru, což je trať, která se podle mě nedá pomalu zapamatovat, takže to bude celkem dost velký problém. Každopádně, pokud se vám toto video, no ještě ne, teda ještě se nám, jestli se dozvíme, že jsme dostali upgrade našeho toho paliva.
Ano, jistě, podívám se na to, určitě se to podívám, vůbec na to nepodívám. Výborně, 3% lepší úsporu paliva. A pokud se vám toto video líbilo, tak mu nezapadl nahoru a já bych se sami brzo tím rozčesl. Hej, pane, tam je gameplay videa.